Dobrý den všem divákům a posluchačům u vinařského podcastu N-Talks, který je věnovaný zejména všem vinařům a milovníkům našeho krásného oboru. Mé jméno je Pavel Buchta, jsem z Vinařského ráje a dneska je mým hostem Jan Moser-Vavříčka. Honzo, vítej. Ahoj, díky za pozvání. Honza je sklepmistr v rakouském vinařství Viticultur Moser. Je taky člen výkonné rady spolku Demeter pro Česko a Slovensko a taky se stal málem ministrem financí. A já bych se chtěl, Honzo, zeptat na tu poslední část, protože ty, než vstoupil do vinařského světa, tak zpracoval na ministerstvu financí. To je pravda. Ještě za Kalouska. A to by mě vlastně zajímalo, proto jsem si udělal trošku legraci, že jsem měl ambice na ministra financí. No. A mě by ten konec vlastně zajímal, protože jak se z člověka, který pracuje na ministerstvu financí, tak se stane vlastně milovník vinařského oboru a vlastně potom sklepmistr. Kde to začalo? No, já jsem vystudoval ekonomku a pracoval jsem potom přes 5 let jako finanční auditor právě na financích, kde jsem dělal s evropskými dotacemi. A to mě bylo, já jsem to začal třeba v 25, jako na těch financích a docela rychle jsem rost, takže jako až teda na ministra to nebylo, ale na nějakého ředitele odboru nebo náměstka si myslím, že za pár let bych to vytáhl. Mě ta práce hodně bavila, bylo to hodně jsme cestovali, i jsem byl hodně rychle vedoucí, takže jsem měl pod sebou nějaký lidi a tak. Ale když mě bylo 30, tak jsem měl takovou lehkou krizičku a říkal jsem si, co teda vlastně dál, jo, jestli koupit další byt, nějaký nový auto, jako takovýhle ty, založit rodinu, takovýhle ty běžný věci, co lidi normálně řeší. Ale já jsem si říkal, že ještě ne, že bych potřeboval vypadnout, někam se podívat, někam si zacestovat. A tak jsem vlastně odjel na Zéland, tenkrát se svojí bývalou přítelkyní. A do té doby musím přiznat, že jsem o víně nevěděl nic. A já jsem z Děčína původem, takže nemám vlastně ani žádný kořeny vinařský, ani jsem to víno vlastně nepil, přiznám se. A na tom Zélandu jsme nejdřív jenom cestovali a pak už nás to tak trochu nebavilo, hledali jsme nějakou práci, vlastně abychom doplnili finanční fondy a první práce, na kterou jsme narazili, byla na Vinohradu, kde jsme teda protrhávali listí a to byl můj první kontakt vlastně nejenom teda s tou rostlinou jako takovou, ale i vlastně s nějakou prací v zemědělství. No. Takže ta cesta byla, řekněme, spíš delší než kratší. Takže to bylo spíš takový jako nahodilý? Byla to úplně náhoda, jako všechno potom, řekněme, 30. roce mýho života. A ty jsi potom, když řeknu ten konec, když skončil jako v Rakousku, tak ty jsi v podstatě procestoval všechny kontinenty, protože tam byla Austrálie, Nový Zéland, Jižní Afrika. Jo, já jsem cestoval hodně, vlastně já jsem cestoval od toho roku, 2010 do roku 2016. Nejdřív teda jsem začal dělat na vinicích a pak úplně náhodou jsme se dostali k první sklizni na Zélandu. A udělali jsme první sklizeň, líbilo se nám to, jim se zase líbilo, tak jak pracujeme, takže nám nabídli vlastně další kontrakt hnedko na další rok. A jenom pro mě, že toho skáču, já jenom, aby jsme tady neměli 10minutový monolog, to došlo k tomu Rakousku. Už v té době ti něco na tom vinohradnictví nebo vinařství jako uchvátilo, že jsi řekl, budu tady pracovat, že jsi neřekl prostě po 3 měsících, tak to mě nebaví vůbec, jako jdu dál. Jako bylo tam něco už v té době, že jsi jako řekl, má to smysl, nebo ti to něco dávalo jako jinýho než předtím? Mě ta práce v tom vinařství bavilo, bylo to něco jiného, bylo to mimo kancelář. Já jsem třeba mýval noční můry, přiznal jsem, že jsem měl na tom Zélandu dodávku a já měl noční můry, že sedím v kanceláři a píšu e-maily a telefonuji. A pak jsem se probudil a byl jsem úplně nadšený z toho, že to tak není. Ale k tomu zemědělství a k tomu vinařství jsem se dostal postupně. Jako jak ty sklizně přicházely
ale přiznám se vážně, že primárně to bylo kvůli tomu doplnit fondy finanční, abychom mohli dál cestovat. To byl ten hlavní cíl. Dobře. Takže ze Zélandu jste potom cestovali kam? Pak jsme odletěli do Austrálie. Aha. A v Austrálii jsem vlastně už uměl stříhat. Mhm. My jsme měli úžasný učitele na Zélandu, Mario Petersona. Mhm. A ten nás učil Simulation Search systém, Mhm. takže už někdy 2010, takže když jsem přijel potom do Evropy a všichni to tady valili, tak už jsem vlastně věděl, o co jde. A v té Austrálii jsem vlastně hnedko naskočil do zimní sezóny a začal jsem stříhat. Takže jsem byl venku hodně a pak vlastně, když přišla ta sklizeň, tak jsem zase byl v nějaké vinařství. Mhm. Pak jsem se vrátil zpátky na Zéland, pak vlastně už nebyl problém najít práci kdekoliv jinde na světě. Takže pak jsme odletěli do Ameriky, do Kalifornie a do další sklizeň a pak to eskalovalo. Jako zajímavý, že ty jsi v podstatě začal novým světem, že jsi procestoval nový svět a potom se nějak zvrátil do toho takzvaně starého světa jako do Evropy. A pamatuješ si na to ještě, když ses dostal do Rakouska, jak to bylo ten příběh? Jak jsi narazil na vlastně současné působiště Viticultur Moser, nebo to bylo ještě něco jiného? Ne, já jsem začal ve vinařství Jurčič. 2014 byla moje první sklizeň v Rakousku. A to byla taky náhoda veliká, nebo osud, nevím. A já jsem chodil s jednou holkou z Chile na Zélandu a tam mi řekla, že dělala v Rakousku sklizeň a dala mi první kontakty. Počkej, na Zélandu schodil s holkou z Chile, která ti dala kontakt na rakouské vinařství. Ano, tak jsem se dostal do Rakouska. Okay. Já jsem si říkal tenkrát, hele, to už jsou 4 roky, co jsem pryč. Byl by čas podívat se trochu jako domů a nebylo by špatný být v tom Rakousku. Jako člověk může pak do těch Čech se bez problémů dostat. A Štef Jurčič mi napsala úplně parádní e-mail, jako zvací. A tam mě vlastně do Rakouska dostala do Langenlois, ten dneska žiju. A potom tam provedl pár sklizní a... Jo. Ale vždycky to bylo tak, že jsem zůstal jenom na sklizeň a zase jsem odjel pryč. Že pak jsem byl v Mexiku a v Jižní Americe a pak jsem se vlastně už vracel zpátky do toho Rakouska, jakoby na sklizně. A byla někdy myšlenka zkusit české vinařství? Nebo moravské vinařství? To mě nenapadlo nikdy, přiznám se. Tak třeba někdy. Jo, snad ne. Ne, nic proti českým nebo moravským vinařům, ale já jsem hodně spokojený tam, kde teďko jsem. Tak hlavně Honza zapustil kořeny vlastně v současném působišti Viticultur Moser. Přesně tak. Tomu se asi ještě dostaneme, ale já nevím, když zmíním ten název Viticultur Moser, tak vím, že u nás si to všichni pamatují ještě pod názvem kdyby Sepp Moser, nebo aspoň co vím kolem sebe v mojí vinařské bublině, tak spousta degustací, která probíhala v minulostech, tak byla vždycky poznačkou Sepp Moser, ale teď to teda je Viticultur Moser. Přesně tak, teď se jmenujeme Viticultur Moser, je to ale stejný barák, stejný vinařství a stejný lidi. Jo, no a já jenom, abych se vrátil těm zapuštěným kořenům, tak jak jsem uvedl na začátek, tak ty se jmenuješ vlastně Jan Moser Vavříčka, což teda znamená, že jsi vzal dceru. Já jsem si vzal dceru majitele. Aby jsme si to upřesnili, jo? Ano. Takže jsi vzal dceru majitele a teď tam teda vlastně dlouhodobě jako působíš na teda pozici sklepmistra, nebo jaká je tam ta pozice? Hele, já jsem taková holka pro všechno. Jo, takže od vinic. Víc a víc jsem na vinicích, protože práci ve sklepě už mám hotovou. Jo, ale baví tě víc co? Sklep nebo ta vinice? Mě baví venku bejt. Jo, jakože rýpat se jako v půdě, nebo celkově to jakože seš venku, jako to ovzduší, nebo... Tak jako to všechno dohromady. Jo. Bejt venku a pracovat s půdou mě hodně baví s těma rostlinkama. Na traktor naštěstí máme lidi. Ne, že bych to neuměl, ale jako není to úplně moje. Sedět v traktoru celý den, takže spíš jako spít s rostlinama a i teďko jsem hodně zainteresovaný v tom plánování. Jako co, kdy, jaký práce, jaký čaje případně by se mohly použít. Biodynamické preparáty mám na starosti v rámci našeho vinařství komplet. A teda komplet úplně celý sklep. Jo. Takže od presu až do lahve, veškerá expedice, etiketování a
Vlastně všechno, co s tím je spojený. Okay. My se k biodynamice určitě dostaneme, protože Viticultur je biodynamické vinařství, ale zatím bych to vinařství chtěl probrat právě ještě mimo tu biodynamiku, spíš o té profilaci a té působnosti, protože pro českého konzumenta je to prestižní biodynamické vinařství, které vlastně se stará jak o své vinice v Kremstalu, tak ještě o vinice vlastně Burgenlandu. Tak by mě ta filozofie jako zajímala, ta filozofie jednak těch kremstalských vinic a těch burgenlandských, to máte vlastně jako postavený odrůdově asi zatím, jakože na co dáváte tu největší váhu a jaké odrůdy vlastně řešíte u vás? Tak Kremstal je typicky odrůda ne. Kremstal je typicky oblast pro bílý vína, DAC pro Veltlín a Riesling, máme ale i trochu Sauvignonu, máme tam ale i třeba Pinot Noir, nahoru na Geblingu a Chardonnay. Takže to jsou ty bílý vína a v tom Burgenlandu Saarwinkel je to hlavně Zweigelt, ale máme tam i Merlot, Blaufränkisch a pak tam máme bílý odrůdy, Chardonnay, Semling, Pinot Blanc, ale to bylo primárně určený pro sladký vína. Že Sepp vlastně zakládal ty vinohrady s těma bílými vínama kvůli sladkým vínům, kvůli dezertním vínům. Že to v té době, v těch, 60. 70. letech fakt jako frčelo. No a ty jsi nám tady vzal právě z vinařství Riesling z Kremstalu 2024. Jak s tím Rieslingem u vás pracujete, když to dovezete do sklepa? Hele, ten náš přístup je hodně minimalistický, ať už se bavíme o Rieslingu nebo o Veltlínu. Ta hlavní práce je ve vinohradu. Když se nám podaří vypěstovat kvalitní hrozny, který se dostanou už do sklepa, tak vlastně není nic moc, co by se mohlo zkazit. Už, jakoby. My jak ty Veltlíny, tak ty Rieslingy v podstatě zpresujeme. Naštěstí máme možnost ty tanky schladit, takže schladíme, druhý den přepustíme a všechno fermentuje spontánně, všechno fermentuje do sucha. Není tam nic, jako, co bychom dělali jinak s Rieslingem, nebo co bychom dělali jinak s Veltlínem. A pracujete s celýma hroznama, nebo to vždycky ostupkujete, necháte tam nějakou maceraci, nebo... Chardonnay nebo sekty se dělají whole bunch, ale většinou to odšťopkujeme a rozemeleme pořádně. Když je dobrý pH, tak spíš ale pro ty Veltlíny, jakoby pro ty rezervní, ty necháváme třeba v presu jako přes noc. Tak. Ale není tam žádná jako dlouhodobá macerace na slupkách, na ničem. Zkouším jako různé věci, malý šarže, třeba jakoby na berries, jako na opravdu jakoby odšťopkovaných, jak se tomu říká. Jenom bobulky. Jo, bobulkách, děkuju. Ale to jsou spíš takový projekty, jakože si hrajeme taky. Jo, tak já si myslím, tak jak tu filozofii asi máte položenou, že ta technologie tam dělá menší čas, když to řeknu, a že spíš se teda věnujete vinicím a snažíte se udělat tam maximum, aby potom v tom sklepě... To souvisí hodně s tím biodynamickým přístupem, kde my se snažíme o to, aby půda byla zdravá, aby byly rostliny zdraví a pak vlastně ty rostliny z té zdraví půdy plodí zdraví ovoce a my už s tím ovocem v tom sklepě nemusíme dělat nic extra jako dalšího, takže to znamená, že se nepřidává vlastně nic, ať už do té šťávy nebo do toho vína, žádný enzymy, žádný čířidla, žádná síra a jak říkám, žádný ani kvasinky, všechno prostě jde, všechno jde spontánně a všechno jde úplně do sucha. Jo. A potom v průběhu, co se týče třeba té síry, chápu, že ostatní jako přídavky jako ne, ale co se týče jako, že síry v průběhu vinifikace, školení, tak je úplně zero, nebo... Ne. Že? Je důležitý říct, že my jsme vlastně klasický vinařství. Jo. Ano, jsme biodynamický už dlouho, jsme Demeter certifikovaní už dlouho, ale pořád děláme klasický čistý vína. Jo. No. Že ty vína musí být konkurenceschopný, ať už v tom biosvětě nebo i v tom světě konvenčním. A to mě na tom baví hodně, že vlastně můžeš
ze zdraví půdy, ze zdravých hroznů udělat něco, co je dobrýho, co je přírodního, ale přitom vlastně klasickýho. Jo, to se mi na vás právě líbilo, protože když jsem byl u vás, tak se mě mnohdy zdá, když se bavíme s biodynamickýma jako provozama nebo s těma jako hlavama těch biodynamických provozů, že to je mnohdy hodně jako třeba ortodoxně jako založený, že si jako vůbec a potom právě nemáš ty čistý zdravý věci. A když jsem se bavil s tebou, tak ty jsi nad tím přemýšlel úplně za mě jako racionálně, úplně suprově. Takže proto i si myslím, že dneska to biodynamický téma bude jako hezky pojatý, že to nebude o tom, že všechno, co se tam dává, prostě je špatně, síra špatně a tak dále, protože vy musíte udržet kontinuálně nějakou kvalitu, protože ta kvantita, co děláte, tak že vy nehospodaříte na 2 hektarech, abyste prostě si mohli jako dovolit, že všechno bude jako bez síry, ale když ten ročník třeba to dovolí, tak třeba může být asi, že? Přesně tak, záleží na tom, jaký ten materiál je. A my máme teda 4 vína momentálně, které jsou úplně nesířený a nefiltrovaný, 2 Veltlíny, Sauvignon Blanc a Muscat. Ale to je, já nevím, 2%, 3% třeba jako produkce. Jasně. Většina těch vín klasických, všechny ty rezervní věci se nefiltrujou, ale všechno je sířený. Ale zase jako hodně málo. A Viticultur Moser byla tvoje první zkušenost s biodynamikou, nebo to už bylo z minulosti, z těch provozů minulých nějakých? Ne, já jsem se k biodynamice dostal, nebo o Steinerovi a o antroposofii jsem se poprvé dozvěděl v Chile, když jsem byl někdy v roce 2012-2013. A tam jsem byl ve vinařství Emiliana, jestli znáš. Jako úplně mě to dostalo, jako zvířátka ve vinohradu a ten cover crop jako obrovský vzrostlý a bylo to úplně nic jiného, než na co jsem byl zvyklý třeba z toho nového světa, z toho ať už z Kalifornie, nebo prostě ze Zélandu, nebo z Austrálie. Bylo to najednou úplně živý prostor, kde nebyly jenom ty rostliny a jenom ta produkce, ale i ten další život. A to mě na tom hodně bavilo. Ale co mě ještě víc jakoby oslovilo, byla ta antroposofie a ten Steiner. A já jsem v té době měl hodně času, že jsem byl už sám, z toho bývalo přítelkyní, jsme se rozešli. A tak jsem jako vlastně měl čas na toho Steinera nejenom číst, ale i poslouchat, to jsem v tom žil. A později jsem si říkal, hele, tak tohle je pro mě cesta, to mě baví, jakoby ten přístup k životu i. A kde bych se mohl rozvíjet dál, protože jsem byl už v té době, měl jsem nějakou zkušenost, ať už z vinohradu nebo z vinařství, tak jsem si řekl, ale biodynamika bude v to ono. Že já jsem se do té biodynamice dostal vlastně spíš přes tu antroposofii. A pak jsem vlastně už dneska zmínil vinařství Jurčič, já jsem byl v té biosekci a pak říkám Alvinovi, hele, já potřebuji pracovat biodynamicky, chci to zkusit, jako nemám co ztratit a začal jsem potom, vlastně dal jsem u Jurčiče výpověď, chvíli jsem pracoval ve Viticultur Moser, tehdy ještě Sepp Moser, ale vůbec nějak nám to tam jako nešlo společně s tím původním skladmistrem a potom jsem pracoval u Andrease Háma, což je biodynamický vinář a u Markuse Langa, což je další biodynamický vinař. Takže jakoby ty 2 sklepy a ty 2 vinohrady jsem měl na starosti. Nebo ty 2 provozy v podstatě. No, tak to je zajímavé, protože tím, že máš zkušenosti jak s klasickým konvenčním vinohradnictví, asi z nového světa, tak s s ekologickým zemědělstvím a biodynamickým. Dalo by se říct, že pokud já jako vinář jsem momentálně pracuji na vinicích jako konvenčně a chtěl bych jít jako k biodynamickému směru, doporučuje se třeba, že se má jít přes ekologické zemědělství nebo se dá rovnou skočit rovnýma nohama do biodynamiky? Jsou nějaký postupy, jakože, nebo doporučení, nebo zkušenosti, jako jak pozvolna tam jako přejít třeba, protože spousta lidí o tom jako přemýšlí, ale ne, že by neměla zdroj jako informací, ale protože třeba v Česku je zákon o ekologickém zemědělství, že tam to prostě jako nastuduješ a víš, a nejenom
obecně jako vinohradnictví, ale obecně zemědělství. Ale potom, co se týče té biodynamiky, tak nechci říct, že toho je míň, ale co je vlastně nejtěžší, který přechod? Jestli od konvence k bio nebo z bio na biodynamiku? Já si myslím, že složitější, náročnější je ten přechod na bio. Ono vlastně to funguje tak, že pokud chceš být biodynamický zemědělec s certifikací Demeter, tak musíš mít biocertifikát v tom prostředí, řekněme, střední Evropy nebo Evropy. Jinak ty systémy jsou jiný, ale jakmile chceš vyvážet mimo, tak musíš mít biocertifikát. Takže pro Demeter certifikát je povinnost mít bio. Takže ty potřebuješ, když jsi konvenční, například vinář, tak musíš mít minimálně 3 roky přechodový období na bio, potom minimálně 1 rok na biodynamiku. Takže když jsi biovinář už teďko, tak vlastně příští rok už by si mohl mít ty hrozny v přechodovém režimu na Demeter a další rok už tu sklizeň v Demeter režimu. Takže to jde poměrně rychle. OK. O Demeteru se budeme ještě bavit, ale mě by zajímala ještě ta biodynamika. Do jaké části je to filozofie a do jaké části je to marketing? Já to jako marketing nevidím ani trochu, přiznám se. Zvlášť pro oblasti, jako je vinařství. Myslím si, že ve vinařství je mnohem důležitější značka toho daného konkrétního vinařství. I když samozřejmě jsou nějaký jako velký kontrakty, které jsou vypisované jenom na bio, nebo třeba jenom na Demeter. To už dneska funguje třeba ve Skandinávii. Takže z toho jako docela hodně těžíme, že ty certifikáty máme. Ale nemyslím si, že je to něco, co vlastně určuje ten trh. Jo. Takže pro nás je to spíš přesvědčení a pro nás je to systém, který nám pomáhá dělat dobrý vína, který pro nás funguje. A to je asi ta správná cesta. Já spíš na to narážím, na ten marketing, hlavně proto, že spousta vinařství se profiluje tím, že si udělá křemenáček, roháček, pak si udělá výluch ze šalvy, kopřivý a tím jako končí, ale tím by to asi nemělo končit, ne? To je vlastně takový asi jako povinný základ, když to zúžím úplně. Jako, jasný, no. To je součást filozofie. Určitě, já si myslím, že ta filozofie je důležitá, že to je zatím, a vrátím se k té antroposofii, z který to vlastně pochází, že vlastně to zemědělství má ten základ v té filozofii a to mě na tom jako hodně baví, že všechno je vlastně vysvětlený. Takže by si měli všichni přečíst Roberta Steinera, Marii Thunovou a koho ještě? Nemyslím si, že si to musí nějak jako složitě studovat. Já bych 2 věci bych řekl. Za prvý, dostat se například ke kalendáři biodynamickému. Vlastně hodně známý je ten kalendář Marie Thunový, ten výsevní kalendář, řekněme. Ale existují i jiný kalendáře. My třeba vlastně s Demeterem Českou a Slovenskou v současné době finišujeme český překlad biodynamického kalendáře Vincenta Massona. Vincent Masson je jeden z největších biodynamických expertů na světě a ten kalendář vlastně ukazuje jednotlivý dny, ale neřeší se jenom ty výsevní, neřeší se jenom ten rytmus, ten takzvaný siderický, ale jsou tam i další rytmy měsíce, který vlastně můžou tomu zemědělci, ať už vinaři nebo komukoliv jinému pomoci. Ale je to jenom vlastně návrh, jako co můžeš dělat. Není to nic, co by bylo dogmatického. Tak na ten měsíc jsem se chtěl zeptat, protože někteří biodynamičtí vinaři se podle toho měsíce hodně řídí, co se týče lahování, stříhu vinice a podobně. A to teda, pokud třeba člověk je biodynamický vinař, nebo třeba už má tu certifikaci Demeter, tak se nemusí tím měsícem jako řídit, nebo je to něco, že to je zase filozofickýho a je to na tobě, jestli budeš stříhat podle, jestli přirůstá měsíc, ubývá měsíc, nebo lahovat. Pro certifikaci to nedává, nebo pro tu inspekci to není vůbec relevantní. Jo. A ty to děláš protože to empiricky funguje. Je to empiricky dokázaný, že pokud sleduješ ty jednotlivé fáze měsíce, tak ti to může pomoct. Jo,
já si myslím, že ten měsíc je hodně důležitý a sleduješ teda, jak ty už si vlastně zmínil, ať už rostoucí nebo klesající měsíc, anebo to období mezi úplňkem a novem. To jsou zajímavé věci a ten měsíc má jako obrovský vliv na planetu, hlavně na vodu. Že jo? To známe ze slapových jevů a stejně tak působí i na půdu a stejně tak působí i na rostliny. Takže tohle to se dá sledovat a podle toho se dá pracovat, ale říkám, je to pomůcka, je to něco, co by člověk podle mě měl použít, ale současně není to nic, čím by ten Steiner přišel vlastně jako s novinkou. Jo? Tohle to jsou postupy, které já nevím, jako začátku průmyslové revoluce byly známý a jako normálně se používaly. Je spousta přísloví, pranosti, který to vlastně říkají stejně. Takže ten Steiner v tom zemědělském kurzu vlastně tyhle ty informace jenom nějakým způsobem zhmotnil, jako nějakým způsobem dal dohromady a v tom svým systému antroposofickým to dal do kontextu. Dobře. A když to rozdělíme teďka na vinice a sklep, já totiž chci využít toho, že tady máme odborníka na tu biodynamii, protože potom se dostaneme k tomu Demeteru ještě. A když se vrátím k těm vinicím a vrátím se k těm rozdílům, tak konvenci teďka bych neřešil, to každý ví a má vlastně jako představu. Potom o tom ekologickém zemědělství je jako jasné, že co se jako nesmí používat. Ale v tom biodynamickém zemědělství je dané, že musíš používat nějaký speciální vlastně ideálně vlastně vyrobený přípravky nebo nakoupený nějaký přípravky, které někdo vyrobil podle nějakého návodu. Jak tomu říct, ty biodynamické preparáty. A přemýšlám, jak tu otázku jako položit, jestli je vlastně základem to, protože síra a měď se používá v biodynamickém zemědělství. A potom se k němu přidávají ty biodynamické preparáty, který je ideální, když to vinařství si vyrobí, nebo ho může někde nakoupit. Já bych se možná odpíchnul od dvou pojmů, které se používají ve zdravotnictví nebo v lékařství. Salutogeneze a patogeneze. Okay. Říká ti to něco? Moc ne. Já to zkusím vysvětlit. Teda. Ta salutogeneze je věda o původu zdraví. Jo? Přitom se sledují faktory, který vlastně zlepšují život člověka, ať už jeho fyzický zdraví, tak i nějakýho mentální zdraví. Patogeneze na druhou stranu, ta sleduje vývoj té nemoci, jak se ta nemoce dostává do organismu a jak působí. Ta salutogeneze dává velký důraz na prevenci a na zdravý životní styl. Jo? A současně se sleduje, jak ten daný člověk je si toho vědomý. Jakoby toho, že se má hejbat, že nemá tolik sedět, že má dobře jíst a řeší se tam i další věci, třeba jakoby, jaká je jeho rodinná situace a podobně. Když bych to aplikoval na to zemědělství, tak ten biodynamický zemědělec vlastně funguje v tom systému té salutogeneze, kdy on vlastně aktivně hledá možnosti, jak předejít těm případným problémům. Jo? Základem je dobrá biopráce, takže ten biodynamický zemědělec musí být dobrý biozemědělec. To je primární. A tam taky vlastně řešíš hodně věcí jakoby dopředu. Jo. Než nemáš tolik berliček jako v tom konvenčním zemědělství. A nám v té biodynamice pomáhají právě tyhle ty další speciální preparáty, které my můžeme aplikovat a který nám buď to zlepšují kvalitu půdy, zvyšují množství mikroorganismů, anebo nám pomáhají tu rostlinu vlastně jakoby obalit a nějakým způsobem zajistit, že proti těm chorobám bude odolnější. Ty preparáty se vyrábějí, může se je vyrobit ta daná farma sama, ale dneska to vlastně většinou funguje tak, že existují takzvané preparátové skupiny, které si ty preparáty dělají společně. Takže farmáři se sejdou a společně si udělají roháček, společně si udělají křemenáček, společně si udělají i takzvaný kompostový preparáty, kterýma se potom očkuje kompost, který se používá. Jo. A ty jsi mi řekl takovou zajímavou věc minule, že Česká republika v tom hraje docela velkou roli ve výrobě těchto preparátů,
že tím, jak máme ta zemědělství jako veliká, že nejsou tak jak kdyby rozmělněná, takže je tady jako velký zdroj těch preparátů. Jestli jsem to... Tomu se možná, to se dostáváme možná k tomu Demeteru už trošičku. OK. Jestli bych tam mohl, my máme dneska my máme dneska třeba nějakých 35 farem jako členů. Z toho, myslím, že třeba 15 už je Demeter certifikovaných. Ale ten objem půdy, skoro 8 000 hektarů, co mají ty naši členové. Jo. Z toho ale, z těch 8 000, nějakých 80% je už Demeter certifikovaných. A je to tím, že to jsou prostě polaři a obrovský plochy. A proto asi teda narážíš na to množství preparátů, který se teda dělá. A je to pravda, ty preparáty se dělají buď to teda v rámci preparátových skupin, anebo si ty farmáři dělají sami. Třeba Bernard Lainka je největší biodynamický zemědělec ve střední Evropě, třeba 500 hektarů nebo kolik. Ten má vážně 2 lidi, kteří se na to specializují, který pro něj ty preparáty vyrábějí a současně i aplikují na těch jeho pozemcích. Bernard Lainka? Bernard Lainka se jmenuje ten pán, ano. Aha, tak to je super. Ano. A když se vrátím k Viticulture Moser, tak ono bylo vždycky biodynamické, nebo tam mělo nějaký přechod? Ne, to vinařství bylo za SEPA, klasicky konvenční, ale Niky převzal můj father-in-law. Aha, ok, jasně, otčí. Jo, převzal to vinařství v roce 2000 a vlastně přešel na bio a přišel na biodynamiku. Rovno. Na to vletěl. Ale to je možná, ty jsi se na to ptal, vlastně už my jsme z té otázky trošku utekli. Na toho SEPA. Na toho SEPA, to je jedna věc. A na druhý, to jsem chtěl zdůraznit, pokud to chce někdo zkoušet, tu biodynamiku, a je třeba konvenční, anebo i bio, ať začne v malém. Zkus to prostě někde, sežen si ty preparáty, trošku si k tomu načti, nebo si pozvi biodynamického konzultanta, a.k.a. mě, a můžeme se potom pobavit, ať už po telefonu, nebo můžu i přijet. A zkus to v malém. Zkus to v malém, začni sledovat, jestli to funguje, co to dělá, jaký je rozdíl mezi tím, tou tvojí produkcí, mezi tím vinohradem, jak vypadal, jak vypadá teď. Prostě to sleduj. Jako není potřeba podle mě přecházet prostě z konvence okamžitě na biodynamiku, že budou tam jako velký výkyvy. No, to jsem se chtěl zeptat, jestli tam je nějaký období, kdy vyloženě vnímá, že ta vinice, tak jak je zvyklá na tu konvenci, má chvilku takový ten luxus, tak jestli potom nějakou dobu jako trpí, nebo se něco doporučuje? 100%. To je jako, když si představíš to konvenční zemědělství a všechny ty věci, které vlastně se sypou do té půdy, tak to je, jako není to moje přirovnání, ale hodně často jsem slyšel, že je to jako kdyby ta půda byl člověk, který je na drogách. A ty vlastně, ať už v tom biorežimu, nebo potom v tom biodynamickém režimu, tu drogu té půdě vezmeš. Tak je jasný, že tam dojde k nějaký fázi třeba roku, 2, možná i 3, kdy ten vinohrad se bude muset nějakým způsobem srovnat sám se sebou. Už nebude mít jako tu berličku. A to je samozřejmě velký rozhodnutí i ekonomický. Že? Yeah. Proto říkám, zkoušejte to pomalu, dělejte si zápisky, jako prostě já, když to vezmu zpátky k té vinici, tak ty jednak musíš to vinici sledovat, jako být i jako taková rosnička, že? Předpovídat jako to počasí a mít o to, nechci asi větší zápal, ale větší hlubší jak kdyby vnímání asi toho místa, protože jediný, na co vždycky narážíme s klukama, tak je asi četnost těch postřiků biodynamii, protože tam se používají nějaké jako výraznější smáčedla nebo nepoužívají v té biodynamii, co se týče jako postřiků, kdy je nějaká odolnost vůči třeba tomu dešti, nebo se musí hnedka vyjet, když prší, nebo ne, jak to máte třeba nastavit? Hele, děláme to úplně stejně jako vinaři, navíc ale teda používáme ten preparát 500, což je roháček, který se ale jako povinnost podle Demeter pravidel je 1 ročně. Každý z těch preparátů, každý z těch 2 preparátů. Ale doporučuje se 500 na jaře,
na jakoby obnovení půdy a obnovení toho mikroklimatu v té půdě. A potom se používá ten preparát 501, ten křemenáček, 1 až 3krát na jaře a jednou třeba před sklizní, já nevím, 14 dní před sklizní, kvůli lepšímu rozrávání. OK. Ale zbytek se používáme jako klasicky, jako bio. Takže samozřejmě musíš jako stříkat měď a síru dopředu před deštěm, to je jako, musíš tam mít tu ochranu předtím, než ty houbové choroby můžou přijít, ale ta rostlina díky tomu preparátu 501 už je odolnější a třeba tomu dokáže líp vzdorovat. Nebo se používají i jiný preparáty, například 508, což je přeslička, a ta se používá taky na jaře a je vlastně jako dopředu působí, vlastně jakoby obaluje tu rostlinu, dávají nějakou ochranu proti houbovým chorobám, jako takovým. A kolik let teda vy tu biodynamiku praktikujete u vás? No od toho roku 2000. Aha. Někdy s tím začal 2000 a začal teda jel i tu bio, protože konvenciu nechtěl vůbec, takže vlastně první byl biocertifikát. A s tou biodynamikou začínal na Wolfsgrabenu nahoře, což je vinohrad, který je jako vždycky takový jako neúplně jistý, trochu jako náchylnější, hlavně na ty houbové choroby. Takže vyzkoušel si to tam, kde věděl, že ten problém může nastat, a když se mu to osvědčilo tam, tak věděl, že ty ostatní vinohrady budou taky v pohodě. Takže 2007 byla naše první Demeter sklizení. To se chci zeptat, protože ono i hodně zřejmě záleží na té odrůdě, o kterou se staráš, protože si dokážu představit, že třeba veltliny, tím, že jsou třeba hrozně vzdušnější nebo takhle, se biodynamy se třeba lépe udržují než třeba Rieslingy nebo nějaký jako kompakt, nebo Pinot Noir, nebo nějaký kompaktnější hrozny. Dělá to taky nějaký vliv, nebo máte jako 1 metr a prostě je to podle oblasti. Ale ty preparáty se používají stejně všude, ve stejném množství, ve stejné koncentraci, to jsou jako, já nevím, 10 gramů jako na hektar, prostě, který dynamizuje ve vodě, jo. Aha. My se bavíme o homeopatikách vlastně. Jo. Což je jako na tom další věc, která mě jako hodně baví. Tak to je jak, když to řeknu, matky, která na homeopatika věří a která na homeopatika prostě nevěří. Prostě buď to cítí, že to má smysl a že to je nějaká filozofie a věříš tomu, nebo prostě asi zřejmě jako ne. Ale biodynamie je teda prokázaná vlastně, že vlastně ty všechny cykly, když to řeknu, a veškerá ta opatření prostě fungují. Je to tak a existují na to i studie, dneska vážně vědecké studie. My jsme shodou okolností minulý týden dělali 2 semináře, 2 online semináře. Jeden, ten pán se jmenuje Jürgen Fritz, je to profesor na univerzitě v Kielu v Německu, a ten nám přednášel o jeho aktuálních výsledcích, právě kde srovnával bio, jakože základ, a biodynamický postřiky, teda ty 500 a 501, a pak jako další věci tam měl, bez kompostu, s kompostem a tak. A vlastně veškerý ty výsledky, ukazovaly, že ty biodynamicky ošetřený horozny nebo plodiny jsou signifikantně lepší, mají signifikantně, já nevím, víc půda má víc mikroorganismů, ta šťáva má potom víc antioxidantů, tak, jo, že vlastně dneska už víme, že to funguje, jestli je to homeopatikum, nebo jakým způsobem se to používá, jakým způsobem se ty preparáty vyrábějí, má to svůj základ, má to svoje jasně daný pravidla, ale pro mě upřímně je mnohem důležitější, že vím, že to funguje a že to můžu používat, že je jednoduchý to použít a že mi to může pomoct. Jo, já jsem zase viděl výzkum v Bordeaux Chateau Margaux, který si rozdělili parcely na konvenci, biodynamiku a prováděli nějakou slepou degustaci. Nejméně dostala teda konvence a potom, co se týče bio a biodynamiky, tak to bylo spíš na preferencích. Bylo to hodně subjektivní, že komu se víc líbila ta biodynamická vína, někomu jako biovína. Takže zřejmě asi jo, ale vnímáte to, že i
tím směrem, kterým jdete, teď nechci říct, že jenom tím biodynamickým, ale řeknu bio a biodynamickým, že máte nějaký náskok vůči ostatním, co se týče třeba preferencí zákazníků, konzumentů, nebo jste to vždycky měli prostě jako položené, že jste ty klientelu si jako našli, která vlastně pije ty vína, že to je na základě i nějaké filozofie a vnímáme to čím dál víc, že s těmi trendy a obměny jako generací, který tady tyhle typy jako vín vyhledávají, že máte nějakou výhodu, nebo je to prostě neřešíte? Já si myslím, že výhoda tam je. Výhoda je v tom, že my jako farmáři se staráme, máme velkou zodpovědnost za tu půdu, na který hospodaříme. To si myslím, že jakoby je číslo 1. Takže já jsem vlastně rád, že můžu nejenom z té půdy žít, ale i vlastně do ní něco vracet a nějakým způsobem ji vylepšovat, což mně přijde skvělý. Za druhý, nemusím, jak už jsem o tom mluvil v tom sklepě, vlastně do toho moštu nebo do toho vína už finálního nic přidávat. Je to skutečně odraz toho teroáru se vším, že to, co je v lahvi, tak je skutečně z venice. Není tam nic vlastně extra, což mi přijde taky skvělý. A i třeba co se týká množství síry přidaný, který my teda, jak jsme se o tom bavili, přidáváme, ale ty objemy jsou jako výrazně menší, takže my máme i ty základní věci třeba kolem, já nevím, 55 mg na litr celkový síry. Jako i u bílýho? I u bílýho. To je hezký číslo. Jo, že a ty vína držej a ty vína jsou jakoby příjemný napití a já jsem třeba upřímně čím dál tím víc alergický na vína, který mají, teď myslím alergický po té fyzické stránce, na vína, který mají hodně síry. Jo. Já to nedokážu jakoby zpracovat dobře. Já už to cítím v té skleničce a i chuťově mi to nechutná a není mi potom dobře. Bolí mě potom hlava jako hodně rychle. Že mě spíš baví vína a to se vrátím k té tvojí otázce. Myslím si, že preference lidí dneska, ať už jsou to, někteří lidi chtějí lehčí vína, fajn, to se dá všechno vymyslet, ale i hledají vína, který jim vlastně chutnají a který jim dělají dobře. A co se týče, chápu tu filozofii, ale potom, co se týče těch alkoholů, protože na to teďka se dává hodně velký jako důraz, jak se s tím perete, s těma alkoholama? Jakože... To je s každým ročníkem jako samozřejmě jinak. My musíme být mnohem víc venku, ale to si myslím, že je stejný pro každýho. Jo. A ta strategie, kdy se sklízí co, je samozřejmě ten úplně nejdůležitější středobod jakýkoliv sklizně. My vlastně nesmíme přidávat ani žádnou kyselinu do vína. Jako cukřit se může, ale to jako není potřeba, že jo. Jako myslíte, to všichni dodržujou, že tam tu kyselinu nedávají. Třeba jako... To nemůžu mluvit za někoho, ale my to třeba neděláme a já to tam třeba i cítím. Jako, když se přidá kyselina citronová do vína, tak to jako je cítit, nebo tátrojit acid. Jako ten Riesling, co jsme měli, já jsem se k němu teda nevyjádřil, to byla 24 Riesling a ten byl teda jako perfektní. Měl tam to napětí, tu energii, byl to prostě šťavnatý. Mně to přijde na to, jak je to mladý, tak už je to vlastně docela vyzrálý. Já jsem to měl právě nedávno a tak mě to tak jako zachutnalo, říkám si, přivezu ti to. Je to super. A já bych se chtěl posunout trošičku k tomu Demeteru. Jak se s tomu dostal? Jakože takhle, Demeter je teda jako spolek, který, řeknu to ze svého úhlu pohledu, který prostě hodně promuje vlastně biodynamiku a zaštiťuje, jak je známka bio, tak je známka prostě jako biodynamické známkou Demeter. Z mého úhlu jako pohledu. Ale každá země v podstatě má svoji certifikaci Demeter. A proč jsi se rozhodl pro československý Demeter? Mně se to strašně líbí, že jsi pro to rozhodl, jo? Že jsi nedostal úplně všeho všudy jako v Rakousku, ale děláš nějakou osvětu vlastně i u nás, tak jaký tam byl ten příběh? Já možná začnu s tím, že vysvětlím, co to teda ten Demeter vlastně je. Jsem to zkumil, jo? Maličko. Demeter je známka, registrační známka pro farmáře, který hospodaří biodynamicky. Ať už vinaře, nebo polaře, nebo lidi, kteří mají zvířata, země, jako zelináře, cokoliv.
Ty Demeter svazy začaly vznikat vlastně těsně po tom, co Rudolf Steiner 1924 představil ten svůj zemědělský kurz. Takže lidi, kteří na tom kurzu byli, tak se dali dohromady a začali vlastně zkoušet tu biodynamiku společně. Takže Demeter je nejstarší biocertifikát vlastně. Jako předtím, než se o tom vůbec někdy jako někdo začal bavit, tak oni už vlastně měli i standardy, i procesy, jak to biodynamické zemědělství správně dělat. Takže to je jedna věc. To Demeter je teda registrační značka a ta organizace se jmenuje, dneska to řeknu anglicky, Biodynamic Federation Demeter International, biodynamická federace. Ta vzniká v roce 2020 a vlastně sdružuje všechny asociace, všechny organizace, Demeter organizace po celém světě. Takže my se nebavíme ani jako o střední Evropě nebo o Evropě, ale tam jsou členové i z Jižní Ameriky, Chile, Argentina, Indie je obrovská, jako tam je jako 10 000 biodynamických farmářů. Se tomu věnují. Afrika, Austrálie, Čína, USA, je to na všech kontinentech, 65 zemích, já nevím, 350 000 hektarů, jako jenom v rámci Demeter certifikace. Tak ta Indie mě zaujala. Asi se na to nebudu moc ptát, nevím, jestli o Indii víš něco víc ohledně té biodynamické certifikace. Protože že Indie je jeden z největších producentů jako emisí a tak dále. Ale tak jako těch lidí jsou miliardy a miliardy. Ano, určitě, ale že mi to jako zaujalo, že i tam se jako nad tím jako přemýšlí tímhle stylem. To je jen taková vsuvka. Ano, určitě. Takže ta biodynamická federace dává standardy pro tu produkci, jakoby co je povolený, co je nepovolený, a tyhle ty standardy jsou závazný pro všechny. Ať už jsi z Indie, nebo jsi z České republiky, pokud chceš produkovat pod tím certifikátem Demeter, tak musíš splnit minimálně tohle. Jasně. Pak jsou národní pobočky, které si můžou určit vlastní pravidla, ale vždycky jenom náročnější. Takže máš nějaký standard, který je mezinárodní a ty si můžeš říct, OK, například u rakouského Demeteru si kdysi dávno řekli, žádný kvasinky do vína. Všechno musí fermentovat spontánně. Což ale na té mezinárodní úrovni není. Jo? Že ty si jako ten národní svaz můžeš stanovit další podmínky, které jsou striktnější než... A ty musíš dodržovat ty národní. A ty musíš dodržovat ty národní, které ti platí. No. Takže máš nadnárodní organizaci, která sdružuje ty jednotlivé pobočky, ty jednotlivé národní pobočky, a pak máš teda ty národní pobočky, které potom sdružují ty členy a dělají osvětu, pomáhají s marketingem, dělají společně ty biodynamické preparáty, vydávají literaturu a vlastně společně tvoří to gro, jakoby to společenství biodynamický. Takže jenom si myslím, že je důležitý vědět, že to je mezinárodní organizace, že to je organizace, která má jako spoustu členů, jako 10 000 farmářů, spousty tisíc hektarů, který se takhle obhospodařovávají. A tím, že jsou společní a že fungují společně, tak si vlastně můžou nejenom pomáhat, co se týká vzdělávání a všech těch dalších věcí, ale je tam i velký tlak potom třeba, co se týká lobistických. Jasně. Možností, jo. Takže Demeter je třeba hodně aktivní v rámci ekologického lobbingu, v rámci, já nevím, třeba je teďko velká kampaň proti novým GMO, kde jako Demeter hodně aktivní. Jasně. Spolu třeba se Slow Foodem. OK. Takže to si myslím, že jsi jako hezký vysvětlil ten Demeter, ale ty jsi člen výkonné rady Demeter pro Česko a Slovensko. To je pravda. A to by mě zajímalo, jak se s tomu, jako, co tě k tomu vedlo a jak se s tomu jako dostal. Jakože chtěl jsi jít ještě jako dál, že jsi jako byl v tom biodynamickém vinařství a viděl, že funguje jako ta organizace Demeter, nebo ta známka ochrana, a chtěl jsi, jako tak ti to jako, se ti to dostalo pod kůži, že jsi chtěl ještě dál ovlivňovat něco, nebo co bylo to motivací? Mně se to hrozně líbilo, jak vlastně ten přístup, tak i vůbec fungování toho rakouského Demeteru. Že jsem se i díky tomu, že jsem
teda s Nickym Moserem a vlastně s Katy, který jsou jedny z těch základních figur v rámci rakouského Demeteru, dostal do toho inner core, jako do té hlavní skupiny, do té vnitřní skupiny těch biodynamiků v Rakousku. A hrozně se mi líbí, jak spolu, jak spolu fungujou, jak si pomáhají. Jako k nám třeba, když někdo přijde, tak žádný dveře nejsou zavřený. Jo? Když má nějaký čas a přijde tam jeden člověk nebo dva a něco chtějí vědět od biodynamice, tak jim to prostě říká. Jo, dá jim ten čas, ukáže jim vinohrady, všechno. Což mě strašně se líbilo. A říkal jsem si, když to funguje tady, proč to nefunguje v Čechách? Jo? Že vlastně tam nebyl, ať už svaz, to už vůbec ne, ale vlastně jedno vinařství, Kutná Hora, že jo, to už mělo Demeter certifikát před rokem 2020, ale já neměl žádný kontakty na jako český vinaře, přiznám se. Pak jsem se s Rudolfským jsem se potkal a kamarádili jsme se a on mi říká, hele, něco se chystá, dám ti vědět. Stay tuned. Jo. A pak mě propojil s Markem Vybíralem. Aha. A z Krásné Hory a s tím jsme to vlastně rozjeli tenkrát. 2020 jsme se potkali na jaře u Špalků, u Znojma a tam jsme to dali dohromady. Nějakých 9 farem tenkrát to bylo. Říkali jsme si, hele, pojďme si pomoct, baví nás biodynamika, něco málo o tom víme, ale určitě by to mohlo být lepší, když se spojíme, bude to smysluplný. A vlastně se nám podařilo, že v tom 2020, když vzniknul Demeter Česko a Slovensko, tak současně vznikla i ta biodynamická federace, jakoby ta nadnárodní organizace, sdružením těch jednotlivých Demeter svazů, ale do toho se nechci dostávat, jako zapředávat. Takže se nám vlastně podařilo už v tom 2020 vstoupit do té biodynamické federace. Takže jsme se dostali jsme jakoby právoplatný člen té biodynamické federace. No a od 2020 vlastně, od začátku vůbec. Takže 2020 to začalo 7 farem, jestli jsi říkal. Tak něco, Mluvilo. A jaký je vývoj za těch 6 let? Teď je nás nějakých 630 farem a jak jsem říkal, skoro 8000 hektarů. A 80 nebo přes 80% už teda s Demeter certifikátem. Dneska má, co se týká vinařů, Demeter certifikát i Marcinčák. Marcinčák. A na Slovensku 2 vinařství. Jsou tam taky. Ze Střekova. Ty jsou taky jako Demeter certifikovaný. Jinak gro těch členů jsou vinaři, jakoby počtem, ale samozřejmě objemem se to s těma polařama nedá srovnat. Jasně. No a když to vezmu, proč nešel jste dát... Jo, promiň. Proč jsem do toho takhle šel? No. Já jsem si tenkrát říkal, že bych chtěl pomoct. Že bych, že jako pomoc nějakým rozvojem je ten další krok. Že už jsem ve svém životě hrozně moc dostal a že je čas prostě dávat. To je moc hezky, ale mě by zajímalo právě, že se rozhodl pro to Československo nebo pro to rakouský Demeter, víš? Že tam to fungovalo, ale že možná, protože jsem Čech a umím česky a i třeba mi to možná trošku chybělo, jakoby ta úředničina, víš? Jo. Vlastně se vrátit k počítači a napsat nějaký hezký e-mail, jako s nějakým hezkým oslovením a s pěknou strukturou je fajn. Okay. A ono se to hodně rozjelo, já jsem do toho začátku fakt jako hodně tlačil a dneska je to tak, že máme i vlastně zaměstnance jednoho, Janu Vaníčkovou, a ona je doktorka chemie, jako úžasná ženská. A ta to jako převzala teďko a tlačí to hodně dopředu. Že loni se nám podařilo zprovoznit portál Živé zemědělství, se to jmenuje. No. A ten portál Živé zemědělství, tam vlastně člověk najde články o organickém a biodynamickém zemědělství. No, vinařství, ale jakýkoliv témata, který by tě napadlo, od ovocnářství přes zvířátka, přes víno, přes právě různý studie ohledně srovnávání konvence, biodynamika, to se tam všechno dá. Takže Živé zemědělství CZ. Jo. No, tak to je hezká berlička, protože vlastně Demeter pořádá
nechci říct konferenci, ale... Ty narážíš na sympózium. No, sympózium. Sympózium živé zemědělství je vlastně stejný jméno jako ten portál. No. To sympózium živé zemědělství je hlavně v režii farmářské školy. Mhm. Farmářská škola je taky jako strašně zajímavý téma, možná se k tomu taky dostaneme, No. tak mi to připomeň. Ano. Ale k tomu sympóziu, abychom to nezamluvili. Takže je to farmářská škola, je to AMPI. Co to znamená AMPI? To je asociace malých a středních podniků. Ok. Takže jako nezisková organizace pomáhající malým zemědělcům dát se dohromady různý kápeziky a takové. Mhm. A pořádají každý rok, teď už to bude 6. ročník sympózium, který je vždycky česko-německý, takže jsou tam speakři jak z České republiky, tak z Německa, Rakouska, Švýcarska. A do loňského roku to probíhalo v Národním zemědělském muzeu na Letný, bylo to 2denní, ale letos se to teda zmenšilo trošku a bude to zítra, což znamená... Což je dneska je kolikátého? No dneska je začátek března, takže... 6. Něco takovýho. A je to v Náměšti na Oslavu, takže vlastně ne daleko od Brna. A každý rok je to zhruba v tomto termínu, nebo se to prostě... Každý rok je to na jaře, respektive na přelomu zimy a jara, abychom měli na to čas. Jo, ty si vlastně připomenul, že já jsem jednou tam chtěl jet a tam byla vlastně i ta možnost, že když se nedostaneš, tak si dokážeš zaplatit za to, že ti ty přednášky pošlou. No jasně. To správně. Jo. Hele, když se podíváte, já jsem už mluvil o tom portálu Živý zemědělství. No. Tak ten je současně i domovem pro to sympózium, takže je tam jakoby podstránka nebo paralelní stránka sympózia a tam v podsekci vstupenky je možný koupit si i jenom ty přednášky. Dobře. A nechci zapomenout na ten termín farmářská škola, protože je to přijde jako obecný termín, tak... Hele, farmářská škola je dneska akreditovaná vyšší odborná škola pro organický a biodynamický zemědělství. Fakt? Jo. Založil ji Jirka Prachář, který se mnou tenkrát 2020 zakládal i Demeter. No. Jirka přijel z Německa, akorát se stěhoval, já jsem přijel z Rakouska. A sedli jsme si na kafe a smáli jsme se tomu, že já z Rakouska a on z Německa bude něco zakládat v Čechách. A do toho jsme se potkali s těma místníma vinařema, teda jako nějak jsme to dali dohromady. A on teda nakonec v Čechách zůstal a založil tuhletu školu, začal s nějakýma třeba 30 lidma. Já myslím, že má třeba kolem 90 studentů dneska. A je to 3letý studium, které je zaměřený na praxi, takže ty studenti jsou fakt jako na farmách, žijou na těch farmách, pracují tam a myslím, že jednou za týden nebo jednou za 14 dní mají lekce. Takže jezdí do Prahy, začalo to vlastně tak, že se, jakých nebylo moc, tak jezdili z jedné farmy na druhou a vždycky tam byly nějaký semináře. A nebo jezdili na exkurze jakoby dál. Dneska vím, že mají základnu, kde mají fakt jako studovny a kde mají velkou aulu, kde se scházejí na ty hlavní semináře. Ale jinak ten systém je pořád stejný. Ty lidi zůstávají na těch farmách a učí se od těch konkrétních farmářů. A to je jako soukromá škola nebo veřejná? Vyšší odborná škola. Takže normálně akreditovaná škola. Ano. Je to skvělý projekt a doporučuji komukoliv, kdo by se chtěl dozvědět, ať už o bio nebo o biodynamickém zemědělství, tak tohle to je jako ideální možnost. Dá se tam studovat i dálkově a myslím, že od příštího roku budou mít modul na biodynamické zemědělství jako by konkrétně, že budou mít nadstavbu asi půlroční biodynamické zemědělství. Okay. Takže jsou tady i možnosti, teda nejenom těch článků, odborných studií, které se dají nastudovat na tom portále, ale je tady i možnost prostě jako začít znovu studovat. To já jsem se to dneska tolik dozvěděl. Tak to mě těší. Já jenom odpočineme si chvilku od biodynamiky, protože my jsme otevřeli druhou láhev, kterou jsem přinesl. A Viticultur Moser má teda vinice v Kremstálu, což jsme otevřeli ten Rýňák 24, který byl perfektní, no, ale potom má tu druhou část vinic a ty jsou Burgenlandu. No a člověk by teda čekal, že z Burgenlandu dovezeš Frankovku nebo Zweigelt, ale ty jsi nám donesl Merlot. Je to tak, já jsem si říkal i jak s tím Rieslingem, že přivezu takový popelky trošku. Jo. No. A co se týče vinic, já si nedokážu představit ten management, jo.
že jak to máte zmanéžovaný, že vlastně v Kremstal, vy jste vlastně i to sídlo v Kremstálu, jako ta budova, kde jste, tak to si dokážu představit, ale potom managementech vinic jako Burgenlandu, tak tam máte jako nějaký detašovaný pracoviště, nebo tam přijíždí někdo? My jsme tam měli donedávna dům, který se teda naštěstí podařilo prodat, že to bylo takový jako docela komplikovaný a měli jsme tam fakt tým lidí, kteří pro nás pracovali. Ta ekonomická situace a ty ekonomické tlaky nás donutily, ale myslím si vlastně, jako, že to bylo dobré rozhodnutí a potřebné rozhodnutí skonsolidovat ty pracovní síly. Takže dneska to řešíme tak, že máme dole nakontraktovanou firmu, která nám dělá všechny práce traktorem, to je hlavně postřiky, že jo? A o zelený práce, o střih, o to se staráme sami. Jasně. Takže máme jako externí týmy, který nám s tím pomáhají, protože přece jenom jako těch, 20 hektarů, který dole jsou, tak jako nějakou dobu to trvá, než se to postříhá, než se to naváže, než se to jako protrhá, no. Takže momentálně se to řeší tak, že já nebo Niky jezdíme dolů a jsme tam prostě, když se ty práce řešejí, ale co se týká práce s traktorem nebo postřiků, tak to máme prostě dole člověka. Na to se nemusí extra jezdit, že to jako během té sklizně nebo během té sezóny je potom náročný. Takže můžeme říct, že zhruba půlku vinic máte v Kremstal, půlku máte Burgenland. tak to vychází půl na půl. No a potom ty seš když je jako kampaň, tak ty seš tam sám, nebo tam máš nějaký pomocníky? Máš na toho Nikyho, nebo ne? Hele, Niky je čím dál tím míň do toho zapojený, to je taky jako tomu, co se vlastně nedostali, jak já jsem se dostal až k tomu sklep mistrovství. No právě. To bylo taky jako vlastně strašná náhoda a on mi ten sklep vlastně předal už dneska kompletně. Takže chodíme samozřejmě koštovat spolu, to je strašně důležitá věc. No. Protože my, to bych asi měl zmínit, my neděláme žádnou fermentační kontrolu, my ale chodíme a každý den koštujeme, takže každý den každou šarži. A každý den od kdy? No, když začne sklizeň prostě. OK. Od moštu až po hotový vína, až vlastně než se ty vína poprvé stočej. A děláme si poznámky. Niky na to má takovou speciální tabulku, takže řešíme jenom fermentaci, ale i třeba jak to víno vypadá, jakou má barvu, jestli je třeba reduktivní, nebo víš, jakou má charakteristiku toho daného dne. A takže vlastně nemáme ve finále, nemůžeme si nakreslit fermentační křivku, ale nějakou senzorickou, jo. Že vidíme, jak se to víno vyvíjelo v jednotlivých dnech, v jednotlivých fázi, i v jednotlivém okamžiku. A to je samozřejmě strašně skvělý, když tam ten Niky je s tou zkušeností z těch, 25 let, nebo vlastně víc, jo. Že hodně věcí se řeší spíš tady a tady. No. Bauchfeeling, německy se tomu říká. Bauch. Jo, nebo gut feeling v angličtině. Víš, takový, jako, že řešíš věci na základě zkušenosti a na základě toho, co myslíš, že jako by se mohlo stát dál. Jo. A k té tvojí otázce, kolik já mám teda lidí, tak já jsem normálně v tom sklepě sám, ale během sklizně mám normálně 2 praktikanty, který přijedou kdekoliv z různých zemí. Ze škol? Jo, různě, buď to jsou tu lidi jako já, takže traveling winemakers. Jo, to jsem chtěl. A nebo jsou to lidi vážně ze škol, tak já potřebuji někoho ideálně z praxí. Ale je docela jako sranda, kolik lidí s titulama se hlásí. No, že fakt jako doktoranti, ne, ke mně potom přijedou a myjou se mnou tanky. A jakože lidi, co jsou mimo obor, ale mají doktorantské studium. Já potřebuju, já mám jenom 2 lidi. Ty tam dole chirurg. Ne. Já potřebuju někoho, kdo už jako má aspoň zkušenost. A u nás je, myslím si, skvělý za prvý, že ten člověk, jak jsme malý tým, tak se dostane vážně ke všemu. Jo? Není to tak, že by, já nevím, jenom presoval, nebo jenom já filtroval prostě, nebo
Takže kdyby chtěli třeba čeští studenti ze škol nebo někdo, kdo chce získat nějakou praxi a kdo už má za sebou něco nebo tomu rozumí, tak se můžou klidně přihlásit? Nebo máte nějaký nábory, nebo to chodí přes nějaký portály, nebo... Hele, většinou hodíme normálně do té skupiny Traveling Winemakers na Facebooku nabídku a jako během pár dnů mám třeba 150 jako žádostí. To je masakr. To je fakt masakr. To je dobrý, jo. No. Jako. Teď už máme ale teda, myslím si, vyřízeno, že máme jednoho kluka z Austrálie, který přijede a snad náš Felix, náš učeň bude na sklizni. Takže myslím si, že mám jako pro letošní rok dobrý tým. Honzi, já bych ti chtěl poděkovat za rozhovor. Ono se to nezdá, ale letí to. A vždycky se každého na závěr ptám, jestli má nějakou myšlenku nebo něco, co bych chtěl sdělit vlastně vinařům všude. Nějakou myšlenku nebo svoji filozofickou nebo cokoliv. Tak já bych se možná vrátil trošku k té biodynamice a zopakoval bych to, co už jsem jednou řekl. Když vás to zajímá, tak zjistěte si o tom víc a zkoušejte to. Když budete chtít sledovat, jestli na vaší vinici nebo i třeba ve sklepě fungují fáze měsíce, tak to zkuste. Jako není nic, co by bylo nemožný, není nic, co by bylo, ale jako, co by vás k tomu nutilo. Jo? Ta motivace by měla přijít zevnitř. A když zjistíte, že vám to funguje, tak paráda. Když zjistíte, že vám to nefunguje, tak taky dobrý. Ale nebejt prostě jako zapšklej, ať už jedním směrem nebo druhým. A jak jsi říkal někdy v průběhu rozhovoru, když bude chtít někdo pomoct, tak se může na tebe obrátit. Jo, já jsem akreditovaný biodynamický poradce, takže vlastně můžu přejít i s takzvaným plánem přechodu na Demeter. Pokud je někdo bio už. Dobře. Tak Honzi, já ti moc děkuju za rozhovor, bylo to velice inspirující. Díky moc, těšilo mě.